píseň je na věčnou památku pro tebe, tatínku můj. Tvůj milovaný syn Roman a moje rodina. Ona někde chce jíst. Máte peníze? Ale s kterým autem jdeme? No tak, s kterým? S mojím autem jede. A proč tak s naším? Ne. S mojím prej, strejda říká. Čau, Maruna. Čau, Maron. Slyšel jsi skladbu, viď? Mojím, a kolik už jdeme na půl? Jak na půl? Jak na půl? Vy jste tři a já jsem jedna. Teď mluv. Normálně jsem. Víš, víš? Ahoj, Magdo. Jaj. Už jste to převrátil. A co dělali? Oni se koupali nebo co? A ty hračky? Já? No, už nemají nic. A teď nikam nejde, co řve? No, Ružo, ahoj. Já taky uklízím, čekej. Tak ale dělej. A kde máte buchtu? Tam je tam. Jak papa? Ty. No, čekám, ještě jdu papa. No. Pani. Co je? Jdeme? Co byste povedala na tuto situaci? Že jdeme do Plzni. Jdeme? Na Lucka na zadní jdeme. Tak pojďme. Přejeme všimný pose. Pojď sem, bo tu je mokré, dej sem telefon. Šarotu, telefon stavím. Tam je tam. Dej sem telefon. Šarlo. A já se na co koukám. Buchto. Buchto. Ne, prostě se nepodívá ta holka. Vůbec. Pro mě hrajou? Veša. Veša, Veša, jo, to je moje písnička. Pro mě hrajou. Zdravím tě po dlouhý době. Pro mě hrajou. Pro mě hrajou Veša, Veša. A vám něco ukážu, jo. Co to tu dělo? Viděli jste to? A pro někoho ještě? To je co?